Ahoj, jdu si vařit makovou náplň do pečiva. Tady mám 1,5 deci mléka, zapnula jsem pod ním plotínku, nevím. Tady mám 100 gramů mletého maku. Přidám lžičku z kořice. Lžíci dvě, tři cukru. Už se nám to začíná vařit, tak toho nám zamícháme. Pro chuť zastříknu citronkem. Tak. A budeme vařit, aby nám to zhoustlo pěkně do takové tuší kompaktní hmoty. A kdyby se to nepovedlo, máme tady nastrouhané piškoty, těma se to dá taky zahusit, ale myslím si, že to nebude potřeba. Tak jak říkám, vaříme tak dlouho, až nám to zhoustne do požadované hustoty. No, a řekla bych, že máme hotovo. Krásně, už to je teďko pěkně hustý. Už nám to nebude od nikud vytejkat. Ani nepotřebujeme žádné piškoty. Podívejte, jak pěkně se nám to udělalo. Tak, hotovo. Necháme vychladnout. Tak, tady jsem si rozválela plát listového těsta. Tady mám tu uvařenou makovou nádivku. Tam jsem to nechtěla, kousek dál. Tak. Teď si to tam nějak rozprostřu. Pěkně to vyšlo hustý, ta nádivka. Nemělo by nám to nikde vytejkat. Nikde by nám to nemělo vytejkat. Je to pěkně hustý. Tak jsem to potřebovala, tak jsem to chtěla. Tak. Ještě vyškrábneme ten zbytek z toho hrnce. Ať to nejde do třezu, ať to jde do pečiva. Tak. Tak. Přehnu jeden konec, přehnu druhý konec a otočím to tím spojem do spod. Hop! Jsem to udělala nějaký tenký, a to nevadí. A teď to nakrájím na trojúhelníky. Já tam nemůžu, já se k tomu nedostanu, trola. No. Malej trojúhelníček. Tak. A teď všechny ty trojúhelníky přesunu tady na ten papír na plechu.
Troubu jsem si zapnula na 180 stupňů. A trojúhelníčky pěkně pomašluju. Tak, s tím vás nebudu zdržovat. Máme pomašlováno, jdeme do trouby, máme tam těch 180 stupňů, to je málo, 200. 200 stupňů. 200 stupňů, 15 minut odhaduju. Tak, trojúhelníčky jsou hotové, pekly se na 200 stupňů přesně 15 minut. A představte si, jen se dopekly, vyply prout. No tomu říkám teda fakt štěstí. A tady je jeden kousek na talířku. Kdo chce, může si ještě pocukrovat, ale já už bych tam ten cukr nedávala. Dobrou chuť!